Dobrý den, zdraví vás avatárek Lexon. Právě jsem našel blikající oréčko. Jinak, mám už tedy krumpáč se selktačem, což znamená, že se možná brzo spálím, až se tady šlápnu do té lávy. Tak. A znamená to, že mám plný inventář, během chvilky se selktačem už krásně můžu těžit tady s tím super krumpáčem v nedru. Takže vidíte, tamhle je třeba ardit. Ha. Na jedno vykopnutí, on je rychlý, to samý nether orečka. Ty explodující většinou je stihnu vykopnout dřív než bouchnou. Jinak pigmeni, ty teď nedráždím, se tady zrovna teď žádný nejsou. Nicméně se silktačem, když vykopnete ta orečka, tak vám to v podstatě nic neudělá. Draconium orečko si zrovna vezmu. Plný inventář, to znamená, že tady ten díl budu věnovat tomu, jak se zbavovat těch surovin právě z inventáře. Tyjo, jak se to za mnou koulí. Samozřejmě jedno řešení je baťůžek, jak jinak. Já si tam takhle přehodím alespoň ten netherrack zatím. Nerad bych tu nechal to nether orečko. Tak, já se vydám domů, já jsem si byl jenom přehodit zase pumpu. A zkusíme tedy dneska vymyslet nějaký systém, abych nemusel pořád sebou tahat ty baťušky. Budu je sebou tahat stále, nicméně bude to jenom taková nouzovka, chtěl bych to udělat trošku jinak. A to jinak znamená přes ender chestky a přes ender kapsičku. Doufám, že tady bude vycrafti, že to není nějak... Wow. Co to bylo? Jo, on se mi sem takhle to, vlček. Ach, promiň vlčku, no ale ty tady nemáš co dělat. A já jsem si teď vykop obláček, to je smutný. A budu mi díru. Díru v obláčku, díra v mracích. Tak, jo, tady mám něco špatně, já jsem ještě minule testoval ty... Jo, už to tam jde. Už to jede. Testoval ty endertanky, ta jsem tady zapomněl nastavit výstup, aby to přepouštěl tady do toho přístroje. Tak odložím si, asi tam hodím všechny, abych věděl, kam se mi to rozstřídí a neroztřídí. A taky do budoucna teda to znamená to, že budu muset vymyslet nějakou zpracovatelnu oreček, jak nether oreček, tak těch klasických. Já si ještě vysypu ten netherrack. Tak to stačí. No, ještě tam můžu hodit ten gunpowder a další slzičku. Netherrack, vypadá to, že to bude brzo taky plný, takže ten já ani nepotřebuji nějak skladovat, nevím, jestli jde pak nějak přepracovat, přepulverizovat a tak dále. Mohl bych se podívat, než ho začnu vyhazovat. Jo, cihly, nějaká furnejska, nether furnejska. No, na něco se to hodí, jo, jde přepálit na klasický nether bricky, což se může taky někdy hodit. OK, tak na něco málo se to hodí, koukám, že z toho jde dělat i cobblestone za pomocí Pure Daisy. Jinak z Pure Daisy ta umí teda i sníh, už jsem to dával do popisku, myslím, před minulého videa, kde jsem řešil to, jak získat sníh. Tak tuším, jo, tady to je, když tam dáte blok vody k té Pure Daisy, tak ho změní na sníh. Takže i takhle se dá získat sněhová koule a tak dále. Tak a zpět k tomu, co chceme. Ender chestka. Ender chestka v podstatě je trošku změněná, je tady potřeba třikrát iron chestka, crushed obsidian, vlna a právě ender tank frame, který už mám, ono se z jednoho machine frameu rezonantního udělá jich 8 těch frameů, tuším, že by to mohlo být tady a tuším špatně, tak jdeme hledat, z jakého modu to je, to by měl být ten ender tank, jo ender tank, tak to ještě asi nikde zařazeno nebude. Jo, ono to je tady, OK. Takže iron chestky. Budou potřeba iron platy, já jich budu potřebovat udělat tu ender chestku dvakrát, to znamená šestkrát, jo, mám to šestkrát.
Iron čestka. A já si tam asi nastavím rovnou. Jo, dobrý. Jinak ty lagy malinko ustaly. Nevím, taky nejede motor, nevím, co se stalo, restartoval jsem počítač, protože tenhle díl natáčím hned v zápětí, co jsem tam ten dotočil. Přesunul jsem se ještě úložiště toho videa, které se ukládá teďko na jiný disk, takže možná to byl problém, nevím. Možná se zase něco na pozadí spustilo, co dělalo neplechu. Tak vlnu tady nemám, ale mám ji tady. Takže crushed obsidian, ten bych mohl mít zase třeba tady, tam jich je potřeba 8 jsem říkal, takže si uděláme dvakrát ender chestku. Tady crushed a zase špatně, já se to snad nikdy naučím. Tak, ender chest, super. Já si ji vyměním pak za tu zlatou, možná bych to mohl udělat rovnou. A jo, proč ne? Tak já si asi i nakóduju, já si teda neši tam placenu, podívám se, jestli někdo nevyužívá, zdá se, že ne. Takže opět, vezmete si diamanty, je tam stejný princip jako u toho endertanku, když ho chcete zamknout na serveru jenom pro vás, tak za použití diamantů, jo, kliknete na zámeček a teď už je pro vás. To znamená, když se podívám na popisek, tak je tam Lexon 78, tady na tý to není. Takže tady ta už je teď pouze a jen pro mě. A tu druhou udělám to samý, než na to zapomenu. Barevný kód zatím nechám asi beze změny, klidně třikrát bílá, proč ne. Zatím jich víc potřebovat nebudu, až ukraftím další dvě, tak si je třeba nabarvím, takže tady ty základní budou takhle na bílo. Ender pouch. Další věc, co je potřeba právě na... Já se podívám, najdu takhle, jo. Právě výhodný pro cestování, tak ta je nezměněná, doufejme tedy. Takže blaze powder, kůže, perlička, vlna, ten mi bude stačit jenom jednou. Takže blaze powder... Ten by mohl být někde, možná i tady, jo, třeba i tady. Perlička tam byla potřeba, tu taky mám a kůže a vlna. Takže kůže tu máme taky, takže jenom, ale jenom jedna vlna, já radši na ty barely budu ťukat. Ne, takhle. Bez toho krumpáče, abych ho zase nevykopil. Tak, máme ender pouch a aby se navázala na tu ender chestku, tak jestli to funguje pořád stejně. Jo, tak když na ní se shiftem kliknete, no podržíte shift a pravým tlačítkem ťuknete na tu ender chestku, tak jste si všimli, jak se tady změnila ta barvička, to znamená, že se nám zamkla na tu naši zamčenou truhličku. Je tam taky Lexon 78, jinak si ji můžete nabindovat na jakoukoliv jinou, když budete mít nějaký jiný pár nebo prostě další ender chestku s jiným barevným kódem, tak si zase se shiftem nalinkujete na ten kód, můžete těch ender paušů nebo prostě těch ender kapsiček mít víc. Já zkusím ještě jenom, by mě zajímalo, jde to oenchantovat, nejde to oenchantovat. Někde jsem to viděl takový jakoby s enchant efektem, nicméně nevím, co to bylo. Nevím, možná nějaký nový mod jiný. OK, nevím, nějaká specialitka. Tak a teďko vlastně já když budu mít tuhletu truhličku, a vlastně já ji nepotřebuju tu druhou, proč jsem si dělal dvě, když mám ender pouch, to je jedno. A ona se bude hodit určitě dřív nebo později u nějaký farmičky, takže stačí mi jedna truhla a v podstatě tady ta kapsička. A teď když budu v nedru nebo kdekoliv jinde, já si třeba tady takhle vezmu perličky a hodím je sem, tak se prokopírují tamhle do té truhličky, jo, vidíte, že se ji otvírá podle toho. Takže já vlastně můžu v nedru do ní vyhazovat itemy, oni se mi přenesou sem, pokud tady bude načtený chunk, což zatím je. A všechny itemy, co já sem nahážu, tak se vlastně rozstřídí do toho mého systému, takže já si tady pak ještě připravím nějaký systém na ta orečka, aby věděla, kam mají. Teď mi naskákali sem, protože nejsou ještě nějak upravená. Pravděpodobně tam přidám nějakou další golden chestku, možná i tu, co jsme teďko vykopali, tak já bych to zrovna asi udělal. Mohl bych to udělat do barelů, ale já to budu zrovna pak zpracovávat v dalším postupu někde tamhle dole.
Mohl bych tam udělat třeba nějaký přepouštění do další Ender čestky. Taky by to šlo, že já bych sem třeba dal ne zlatou čestku, ale Ender čestku. Tam bych přes pipu, tam bych jí řekl, já bych to možná i mohl to udělat. Takže to bude takový jednoduchý systém, takže budu potřebovat sice ještě jednu Ender čestku. Nicméně splní to, co chci. Já si tady udělám zatím místo. A doufám teda, že to tak bude fungovat, jak zamýšlím. Tak, vezmeme si další pipy. Dám tam tedy, je to všechno z jednoho modu. Akorát nevýhoda je, když tam dám jenom tu pipu, která bude hlídat jenom itemy a ono se mi to bude tamhle přeposílat všechno, tak to nebude fungovat. Takže já tam dám jenom nether orečkový zatím. Nether ores, dense ores, tak to se mi tam zatím přeposílat nebude, ale budou tam všechna nether orečka pro zatím. Tak vezmeme si teda nějaký ty mod sorting pipe jednu a nějaký obyčejný transfer pipy. Ten cover tam je myslím ten obyčejný s jourou. Možná, že i nějaký tady bude. Tyrian s jourou, to je on. Tak, já si tady ještě vykopnu tenhle blok, ať na to vidím, tohle to přerušíme. Dovedeme si to takhle hezky sem. Tady dáme tedy mod sorting pipe, to znamená, ale hop, aby do této truhličky házela jenom itemy, které už tady budou s mod sortingem, nebo v podstatě ten mod, který v té truhle bude. Takhle, dám tam třeba, jo, no, tak teď se mi to bude házet, no jo, to je taky, ale sakra, to je špatný. Jako teď to prolítává sem, to jo, to je mi jasný, já budu muset změnit barevný kód, nicméně když já sem dám i mod sorting pipe, tak ono stejně se ty itemy budou přesouvat úplně jinam. Takže to nemám ještě tady to dořešeno. Musel bych nějak nastavit, aby tam jeden item zůstával, jako taky by to asi nějak šlo, nicméně to teď nechám být. Takže to vyřeším pro začátek s tou zlatou truhlou. Zlatou truhličkou a dám prostě vzorek nether orečka. No a od této chvíle vlastně veškerá nether orečka. Tady to teda není nether orečko, to je zatím dense. To samý nether quartz. Nebo že bych tam to, možná že jo, že pro začátek tam nedám mod sorting pipe. Ale dám tam klasickou sorting pipe jenom. Takže ne mod, ale sorting. Takže já si to ještě půjčím. A to znamená, že já si tam přesunu všechna orečka. Nepůjde to takhle přes džouru. Aha. Tak on, když je tam ten cover, tak to neumí. Proč to vždycky vyhodím? A proč ne? Takže když tam dám cover až teďko, tak to jde, zajímavý. Takže do tady té zlaté čestky je tam tedy sorting pipa. Tak já si tady takhle naznačím od každého něco, pak časem, až se to rozleze. Tak, tady toho bude víc, já si sem ještě přešoupnu, možná jsem to mohl udělat rovnou i tady. Nevadí. Zatím tam nechám teda jenom tady ty nedrový plus tady ty kvarci. Ještě, jo, kvarc tady už je. Takže já když sem hodím vlastně nedr orečka přes tu kapsičku, tady to nemůžu nechat také rozstřídit všechno, perličky si tam ještě potom dám. Tak by měli docestovat sem, jo, už jsou tady. No a já teda zatím ručně si je pak budu přesouvat někam na zpracování, nicméně do budoucna bych to chtěl zautomatizovat úplně, aby si to odsud umělo vytahovat ty věci, které já chci. Akorát teď ještě nevím přesně, jak to udělat. Zřejmě přes nějaký item filter, že bych tam jako řekl,
ať mi to tam nechává, ať tam něco zůstává, ať se vytahuje jenom něco, uvidíme, ještě nevím přesně, jak tohle dořeším, nicméně máme tedy dálkový přenos věcí, to bylo to hlavní, co jsem chtěl v tomto díle udělat. Já si tady dám takhle ještě zasadit perličky. Takže tuhle truhličku já si do budoucna asi hodím někam sem, odkud se budou ta orečka vytahovat. Takže ten sorting udělám třeba nahoře, z nějaký truhly přes pipu to půjde do enderchestky, která to bude filtrovat už tamhle. Takže všechno, co přijde do tady ty enderchestky, já si zatím položím třeba takhle sem. Tak to se pak přenese i do té druhé, kterou ještě nemám ukraftěnou. Takže tohle si promyslím. A další věc, co bych chtěl v tomto díle udělat, tak je sagmil. Je to právě taky na zpracování oreček. Jo, tady už to máme. Podíváme se na recept, tak to je poměrně jednoduchý. Machine chassis, to je teda nejsložitější z toho, Lumium, Basic Capacitor, mříže a tady ten assembly table, nebo tady ten machine frames assembly table, nicméně myslím, že jeden tu někde mám, jo, jeden tu mám, crushed obsidian, vezmu si tři, pistny máme všechno, máme i segmil, paráda, já se tady ještě vyhodím další blok a tohle taky, segmil, ještě nejsem na tenhle jetpack zvyklý. Už to asi začnu pomalinku přesouvat jinam, jak Alloy Smeltiernu, tak i ten segmil. Nevím ještě přesně, do které koje, asi bych to dal sem. Tady už by měl být nějaký rozvod, tak já dám třeba, tady by mohla být jakoby automatická zpracovatelná, to znamená, že nejprve přijdou věci do segmilu. Tak já ho dám asi, já tam nechám vždycky nějaký místo, aby tam byly místo na čestky a na pipy a tak dále. Podívám se tedy, jak jsme tady na tom z energií. Takže tady to nemám ještě rozvedeno. Tak to nechám takhle, jak jsem na to zvyklý u ostatních, ať to mám všude stejný. Tak vezmeme si tedy nějaký Golden Kinesis pipy. Jakmile je najdu, golden, tady jsou, tam myslím nic víc potřeba nebude, nějaký kavrování, to by mohlo stačit, si myslím. Já si tady půjčím i tu Alloy Smeltírnu a zkusím ji zatím přesunout přímo k tomu, jenom takový prvotní vzorek. Takže golden pipa, golden. Tak energie tam proudí, což je fajn. Tady si to zaplácnu, co půjde. Zbytek si tady zakavruji. Jo, já nemám cover na ten. Mám cover na tohle, mám cover na tohle a na tohle, ale nemám cover na tohle. Tam zatím asi teda žádný přístroj dávat nebudu. Tady si nechám nějaký místo na tu truhličku. Tak já se mrknu. Tady asi nic. Mám s sebou ten blok, mám. Vezmu si tedy nějaký stoneový cobblestoneový struktur pipy. Koukám, že mi došly. Nemám, opravdu nemám. Takže si uděláme ještě další cobblestoneovou structure pipe, to znamená gravel a cobblestony, já jich udělám trošku víc. Počítám, že těch kavrů zatím bude potřeba dost. Tak, srovnej se. Tak. Hodíme to do assembly table, takže pipy dáme tam, jeden asi bude stačit. A chceme tedy tady ten cover. Paráda, máme tady ten cover. Jo, já nechci nahoru, já chci sem. A zaplásnout tu trubku. Haha, máme to, dáme si sem Alloy Smeltírnu. Takže taky napájená, jo, to si zachová tu energii. Já si udělám zrovna double layer kapacitor. A při té příležitosti se mrknu, co je potřeba i na ten quadruple, nebo jak se jmenuje ten nejvyšší. Hele, já tady mám jeden double. Mrkneme se tedy rovnou, Ender.io.
Octadic, jo, Octadic kapacitor, takže dva doubly, jo, tady ta elektronka, což by nebyl problém, a Vibrant Alloy, což taky není problém, tak já si můžu udělat zrovna to, dva Octadicy, proč ne, takže Endstone, Oko Andrew, takže Endstone někde pravděpodobně bude, ale nemám ho moc, takže do budoucna si dojdu tedy do Endu. Kolik tam bylo potřeba? 3, 4, 5, tak já to udělám takhle z 10. Perličky tu nějaký možná budou. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, zatím stačí. To chceme jít sem, jo. Takže naznačíme si zase recept, itemy, z kterých se to má vytvářet, dáme sem, zapneme si to, nažhaví se to a jakmile to bude nažhavený, tak by nám to mělo vyprdnout endový elektronky. Tak, čtyři a další čtyři, Ender Electron Tube, proč ne? Managed Farms, OK, na něco to je dobrý. Já to tady zatím odpojím. Já to teď chci na jednu jedinou věc a to je právě, kolik tam bylo potřeba? Čtyři budu potřebovat asi zatím. A to je právě ten kapacitor. Takže vezmu si ještě tady ty, co máme. Vezmu si nějak, ne Pulsation, to byl Pulsation, co jsem chtěl, nebo to byl nějaký úplně jiný. Vibrant Alloy, tak to ještě asi nemám. Takže Ender Perla a Energetic Alloy. Aha. Takže Energetic Alloy nějaký tu máme, tak já jich udělám třeba 10. Ender Perličky taky máme, takže to můžu dát do té Alloy smeltírny. V podstatě asi musím. Podíváme se tedy, jestli to jde i někde jinde. To by mě taky docela zajímalo. Jde to najít, koukám, u kováře ve vesnici. Tak, Arc Furnace z Immersive Engineeringu to umí. Alloy Smeltírna, což je zase jednodušší a levnější. A to je asi všechno. Tady ty nadžety, jo, ty se získají jenom s rozebráním ingotu. Tak já si počkám na čtvrtý a jdeme craftit. Máme tedy double layer kapacitory, máme tohle, máme elektronky. Kam jsi mi zase odskočil? Tady. Takže jeden, druhý, dva mi teďko stačí, protože víc přístrojů zatím nemám. Je dobrý to tam použít za chodu, protože když bych já tenhle nejdřív vyndal a pak tam dal tenhle, tak tím, jak ho vyndám, tak se sníží ta kapacita na ten default, to znamená, že bych přišel o 100 000 RF, ale když to udělám takhle, tak si to zachová těch 200 000 a jenom se doplní ta zbývající kapacita. Samozřejmě se zase zrychlí proces, protože nám to tam píše, že se zvyšuje úložiště energie a rychlost, popřípadě i dosah těch přístrojů, to už jsem říkal minule. Takže máme tedy, sem si dám ten druhý double layer, tady ten Octadic. Tak, ať to je rychlejší, sem pak se dají dávat třeba flint, já se mrknu, jestli mám flint, asi moc zatím ne. Protože jsem se na něj nějak nesoustředil a nebyl potřeba, jo, ale něco tady je a docela i to. Jo, to je neupgradenutý, no, tak něco málo. Tak já tam použiju třeba nějaký stáček. Právě ten flint nám zvedá hlavní výstup o 120% a bonusový výstup o 125% a ještě nám to redukuje potřebný proud, takže nám to ještě snižuje proud potřebný k přepulverizování nebo pulverizování, no prostě k rozdrcení věcí a zvedá nám to šanci, že nám toho padne víc prostě. A pak jsou tady ještě z Ender IO takovýhle ty boly, Dark Steel boly, to se dělá z Dark Steelu, pokud to někdo opět neznáte.
tak to je železo, prášek z uhlí a obsidián. Poměrně složitý, nebo ne složitý, ale nákladný, když nemáte třeba obsidián a z 5 ingotů uděláte 5 těch Dark Steelballů a ty pak tu šanci ještě zvedají o trochu více, to znamená ze 125% na 150, na 200 a o 30% to snižuje náklady na proud, takže efektivnější, nicméně nákladnější na výrobu, takže flint, jelikož je to takový v podstatě odpad, tak se na tohle hodí zatím do začátku úplně nejvíc. Jde to i bez toho, ale flint nepotřebuju, tak ho využiju v tomhle tom. Tak já si tady zase odhážu další věci. Máme tedy Ender Pouch, tohle si zatím teda hodím k sobě, dám to asi sem, to už budu používat málo kdy nebo méně častěji, budu to přeposílat rovnou právě sem, akorát si nesmím tady zapomínat dávat perličku do toho anchoru, aby se mi načetly čanky, jinak kdybyste sem odsud odešli, čanky by se odnačetly, vy byste někde ve světě otevřeli truhličku nebo tu kapsičku, hodili tam itemy, tak vám tady zůstanou. Prostě tady to nebude pracovat, protože tady to bude všechno vypnutý. Takže až se dostanete pak poblíž k baráku, naštvou se čanky, tak to začne z té truhličky vycucávat do systému a tak dále. Tak to je tady ta věc, jinak ještě za kamerou jsem si tady připojil ještě ten bedbox přes další Immersive Engineering kabel, takže už tady mám takový větší zdroj, takovou větší zásobu, nevím proč se to zase teď nedoplňuje, je to nějaký záhadný, tady to nějak trošku zlobí, no, tady to taky není doplněný, nevím, nic tady teď nepracuje, jak to není potřeba, tak uvidíme, jestli to rozjede, nevím, jak tohle má fungovat, prostě to zlobí. Prostě to Lexona zlobí. A další věc, co chci udělat, je třeba, abych sem pak neposílal z Netheru ten Netherrack, abych ho nemusel přes Devnew zlikvidovávat v inventáři, když taky by to bylo řešení, tak já bych to udělal tak, že bych ho likvidoval až tady. To znamená, že si z těch Oak Draverů, nebo Draverů, uděláme další upgrade, je to ten Void Upgrade, už jsem o něm taky mluvil, dělá se poměrně jednoduše obsidián, Upgrade Temple, ten by tady někde měl ještě být, jo. Zatím mi stačí asi jenom jeden, Crushed Obsidian nechci, chci dva obyčejný. A tyčky by tu měly být, ne, tenhle ten. A mělo by to fungovat tak, že když vy si ho dáte do nějakého barelu, já to tam nejdřív teda otevřu shiftem, tak já to dám třeba až takhle nakonec a jakmile se zaplní kapacita toho barelu, všech upgradeů a tak dále, to znamená, tam mám nějakých, já nevím, podle té čárky něco přes půlku, tak jakmile zaplním celou kapacitu toho barelu, tak ty další itemy by tam měly taky přicházet, pokud to funguje stejně jako Jabba, nemám to ještě nějak vyzkoušeno, nicméně předpokládám, že to tak bude. Tak díky tomu Void upgradeu, píše to tam, že to ničí prostě excess, to by měly být nadbytečný. Já se schválně podívám. Excess, nadbytky, přesně tak, předmíru. Takže ono to zaplní maximální kapacitu barelů. Jakmile bude barel plný, já z toho nic neodstraním, nevyjmu, tak další netherrack v tomto případě, který půjde do systému, tak do toho barelu taky vběhne, i když bude plný, ale zničí se do voidu, takže se budou likvidovat ty suroviny, nebudou mi pokračovat nikam dál, kdybych tam neměl ten upgrade. Barel by se zaplnil, tak by ten netherrack prostě šel v systémem dál, dokud by nenalezl místo, kde se může zapíchnout. V mém případě by to byla tady ta poslední truhlička. Redstone arzenál, tak já si to taky přesunu. BC Silicon si taky přesunu. Hodím to všechno do nějakého techničtějšího, do nějaký techničtěji zaměřený truhličky, asi možná do toho Ender.io, kde se s tím bude pracovat. A tady ty čipy dám třeba sem mezi elektronky. Tak, takže máme vyřešený přebytky, takže já v nedru můžu kopat, co chci, když to nahážu do kapsičky, přenese se mi to sem, tady se to rozstřídí, přebytky se smaží, usmaží a bude to super. Tak, to je asi k tomuhle všechno, takže tohle já jsem chtěl udělat právě kvůli tomu, abych se mohl v dalším dílu
vydat na nějaký kopání surovin, abych to měl takhle už usnadněno, abych nemusel pak tady vysypávat baťušky. Za kamerou teda ještě nějak dořeším to třídění surovin, zpracování nějaký automatický, pravděpodobně bych si za kamerou udělal ještě další alloy smeltery, další segmil, jinak tady se to dá ještě napojit, když už jsme u toho, tak aby se to automaticky přesunovalo právě do alloy smeltírny. Jemně se tam předrtily perličky, OK, to jsem nechtěl, ale ono se to třeba bude na něco hodit. Takže já když sem hodím třeba, no zkusíme netherrack, zkusíme tady dense orečko. Tak, jo, umí to. Ale tady se nám to začne takhle přepalovat, OK, to nechci. Protože to je plýtvání, já budu potřebovat ty dense orečka zpracovat jinde, oni se v prvním kroku rozdrtí na nether quartz a v druhém kroku se ten nether quartz nebo to obyčejný nether orečko, nether quartz orečko rozdrtí, teď mi to spálilo, na další ty kvarci, takže tím jich získám víc. Tady máme tedy tohle sklo, který se mi taky hodí, ale to není můj záměr, takže na některé suroviny si pak udělám jiný cyklus, kde budu potřebovat jenom ty nether kvarce, tak to půjde jenom přes segmil. Dá se tady teda použít klasická orečka, dejme tomu, já tam zkusím hodit třeba stek železa, toho máme teď hodně, z těch nether oreček tam určitě půjde třeba to gold orečko, i když to abych si možná to přepálil, a již toho mám teď zase dost, tak třeba ten redstone taky, tak to zlato třeba zkusíme. Ono se to tady to funguje jak, umí to s tím. Takže prášek, tady se to přepulverizuje nebo přesegmiluje na prášek, který se přepošle sem. Tady se to automaticky přepálí na ingoty. Já si pak dám tady nějakou truhličku na výjímání, po případě se můžu dát už ender chestku, přes kterou to poputuje zase do systému. Tady ty přebytky, co máme jakoby ve formě netherreku z nether oreček, tak ten se nám přepálí na cihly, takže budou i nějaký cihly, proč ne, když tam dám třeba to železo. Takže železo sem nahážeme z nějaký truhličky, po případě z nějakého automatického výjímání ze zhora. To se přepulverizuje nebo přesegmiluje na prášky, tady máme i nějaký právě ty bonusový. Takže řekl bych, že je to účinnější než ten pulverizer, minimálně na tady ta klasická orečka. Tohle se zpracovává flint, takže je potřeba to pak taky nějak doplňovat. Jakmile se uvolní místo v alloy smeltírně, tak tam naskáčí i ty další, to znamená, že cobblestone se pak přepalí na hladký kámen, to bych nějak neřešil, nechám to tak. Nicméně ještě bych udělal tedy to výjímání přes tu ender chestku, když už jsem si ukraftil a zatím ji nevyužívám, tak já si ji nastavím, nechám tam ten barevný kanál takový, jaký je. A nastavím si do ní výstup, tak by to mělo umět bez trubek, jo, je to tak, takže v podstatě co se mi tady přepálí, to jde do tady ty ender chestky, z ní to jde právě sem, kde se to pošle do systému, tady mi to zaplní nejprve tady ten šuplík, ten barel, až to bude zaplněný, tak další zbytky půjdou sem, kde se začnou ty ingoty skladovat, já to třeba zkusím zaplnit rychleji. Ono se tam toho jde mnohem víc. Jo, tak já tady už železo nemám, tak tady nechám něco, ať je tady nějaký vzorek. Každopádně tak bude fungovat, jakmile se zaplní tady to místo, půjde to do tady truhličky, kdyby se náhodou zaplnila i tahle truhlička, tak to bude cestovat sem nakonec a mě to pak trkne, že tam mám někde něco ucpáno a rozšířím třeba truhlu, po případě sem dám na železo nějaký barel, po případě rozšířím tenhle barel upgradem a tak dále. Takže možností je moc, já tedy dořeším za kamerou, jak vyjímat orečka, pravděpodobně bych to udělal přes nějaký item filtry, že by se sem posílalo všechno nejprve sem, tady by byla nějaká taky vstupní truhla a tady by se přefiltrovalo, co má přijít sem a zbytek itemů by šel pravděpodobně přes jiný barevný kód tady do té truhly, kde by se to už rozposlalo do systému, uvidím. Tohle si nějak promyslím a do příště to vymyslím. Zatím mi teda nevadí to udělat ručo.
Je dobrý třeba alespoň pro urychlení práce si udělat ještě jednu iron čestku, po případě zlatou nebo jakoukoliv jinou. Já udělám tu železnou, když už jsem o tom, nebo mám tady zlatý pláty, mám. Jo, tak jo, uděláme to tedy ze zlata, ušetříme tedy jeden mezikrok, stejně bych to později upgradoval. Jo, ale na to stejně vlastně musím udělat tu železnou, že jo. Jenom ten upgrade je pak nákladnější na výrobu. Tak, uděláme si tedy nejprve iron čestku. Nákladnější na výrobu myslím to, že když já udělám železnou truhličku a chci ji upgradenout na zlatou, tak ji stačí obehnat takhle těmi golden pláty. Když ta truhla už pak někde sedí na místě, vy nechcete vykopnout, tak na ní lze použít ten upgrade. Já se mrknu, jestli ho najdu. Jo, je to tady ten upgrade ze železný na zlatou. Nicméně tam potřebujete taky těch 8 plátů jako tady a navíc ještě jeden železný, abyste získali ten upgrade. Dělá se to v assembly tableu, takže já vlastně tady tím mezikrokem ušetřím jeden železný plát, tak proč ne? To jde jenom o to, když pak tu truhlu nechcete vykopávat. No, tak já si ji dám takhle sem. Tady si nastavím zase, aby si to z té truhličky vycucávalo, je to tak. Sagmil nebo prostě Ender Eyeovský přístroje mají tu funkci, že si to umějí vycucat sami. To samý jako ten Fluitanks, Ender Eye, prostě úžasné věci, úžasné schopnosti. Takže od teďka, když já si tady vezmu nějaká orečka, která si někde natěžím, třeba stříbro, redstone, ten si nechám zpracovat na ten, na tu rumělku, takže ten brát nebudu, ale třeba cín. Když si to nahážu sem, po případě pak nějak automaticky to tam budu přeposílat, takže já se sem už naháze plnou truhličku odejít, ono mi to bude tady zpracovávat na prášky, které se budou přeposílat sem. Tady se prášky spečou na ingoty, které se přepošlou sem a ingoty a ostatní věci, co tam prostě vypadnou, půjdou sem a do systému. Takže máme takový jakýsi základní sorting systém, Ender Portal Dust, jo, Ender Pearl Dust z Portal Gunu. To zrovna je věc, kterou já teď nějak moc nechci. Hele, ono to jde zpětně složit do perliček, paráda. Tak já to tak asi udělám. A jak se ještě ukraftil? No, rozdrcením perly, to je mi jasný, ale Rko, jedna perlička, 8 prášků. Jo, takže nezískám plný počet. Nicméně ten prach teď nechci a nechci, aby se mi tady někde válel. Takže pro mě budou cenější, když zase zůstane mi 6 prášků. A udělám si ty perličky, alespoň 2 prášek pošlu do systému. Počítám, že se mi občas povede, že tam ta perla někde zůstane samotná a ona se rozdrtí na ten prach, takže později si to zase poskládám zpátky. Tak já si portál Ganovský mod dám sem. Thermal Dynamics, to už tady máme taky, OK. Takže dodlábneme se. Netherbrick, kde bych mohl mít netherbricky? Já bych si je mohl hodit sem, jakoby do stavebních bloků. Ha, proč ne? Tak jo, takže máme tedy přesouvání bezdrátové mezidimenzionální přesouvání itemů do mého systému. Poloautomatický zpracování oreček, nicméně určitě nějaká orečka budu chtít zpracovávat nadále. Já jsem zabloudil ve svém baráčku. Nadále v pulverizéru, protože třeba ten redstone, který si se můžu zrovna i dát, ať máme prášek, ať máme hlavně ty rumělky, takže z redstoneu je šance na tu rumělku, takže redstone asi pojedu vždycky přes pulverizér. Ten nether quartz, ten pravděpodobně pojedu přes samotný segmil, ještě se podívám, co je výhodnější, jestli segmil nebo pulverizér nebo macerátor nebo nějaká drtička z immersive engineeringu, uvidím. Nicméně určitě ho nebudu posílat sem, protože tady by se mi veškerý přepulverizovaný nebo předrcený kvarc posílal do alloy smeltírny, kde by se z toho pálilo to sklo, které sice budu potřebovat taky, ale kvarc samotný taky, takže to se můžu přepálit vždycky na to sklo, až budu potřebovat. No a já si myslím, že jsem toho namluvil zase dost, perličky mi dozrály, to je krása. A pro tento díl to tedy bude všechno. Já se s vámi tedy rozloučím plachtěním nad svým baráčkem.
Jinak ještě, kdybyste někdo věděli, jak tedy získat, ne, že bych to potřeboval nutně, jenom by mě to spíš zajímalo. Možná tedy, že už jste mi někdo napsali k minulému dílu, kde jsem se na to ptal a já jsem ho ještě nevydal. Aha. Takže přetáčím tady ty dva díly, takže kdybyste někdo věděli, jak právě tady získat z uhlí ten sawdust, tu kostku, právě tohleto, protože podle receptu by to jít mělo, podle Nejka, tak mi dejte vědět, jak na to. Nepotřebuju to nějak nutně, toho prášku bude spousty, jde to takhle krásně ukraftit. Ale jenom by mě to spíš zajímalo, no, že tady to je v Nejku, jestli to je chyba Nejka, nebo jestli mi tady k té píčce právě chybí něco jiného. Nechtějí se mi pročítat ty knížky, je to anglicky, je tam toho moc, nevím ani v které knížce bych to zase hledal. Takže raději si počkám, pokud to někdo znáte ten mod, tak jestli mi poradíte. Myslím si, že by to mohlo být upgradem toho oltáře, že kdybych tam dal třeba ještě nějaký další kalich, jako byl třeba tamhleten, tak je tady ještě další verze, která se naplní tady nějakýma ňam ňam věcma. Takže by se třeba zvedla další kapacita toho oltáře, teď tu kapacitu mám na nějakých 7790, možná, že by to chtěl kapacitu 10 000, nevím, bohužel mi to tady nic nepíše. Škoda, že to není udáváno třeba tady, kolik by bylo potřeba, na co, čeho a tak dále. Ale myslím si, že to je spíš vypnutý a že je to chyba Nejka, takže pokud ne a víte, jak s tím, dejte mi vědět, já vám budu vděčný. A my máme džouru ve světě. Už ne. Tak jo, já se tedy s vámi ještě jednou loučím, mějte se moc pěkně a u dalších dílů zase naschledanou.